Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u další strhující reportáže. Dnes tedy je tu reportáž o naprosto strhující události, kdy 53letá žena Zdena uvízla při večerní procházce po lese pod obrovským kořenem. O něm úlekem ztratila hlas a proto nemohla své přátele, kteří byli jenom pár metrů od ní, zavolat. Její přátelé se jí pokusili najít ve tmě. Ovšem Zdena, ani když mlátila do obrovského kořenu, nic nepomohlo. Bohužel ji nenašli. Až po 11 hodinách hrůzy ji její přátelé objevili. Zdena byla naprosto vyčerpaná, špinavá, smrděla. Svaly měla naprosto zničené, zdevastované. Nohu měla opuchlou a sotva se kamarádům podařilo jí vyndat nohu. Nyní prosím pojďme k rozhovoru se Zdenou. Dobrý den, paní Zdeno, děkujeme vám, že jste nám poskytla tento rozhovor. A jaké byly vaše pocity při 11 hodinách hrůzy? Dobrý den. No, víte, já jsem úplně ztratila hlas, takže já jsem nemohla nic dělat. Já jsem se strašně bála o své zdraví. A víte, asi nejhorší na tom bylo, že mi byla strašná zima. A takže jsem se zahřívala vlastní teplou močí. Ano, paní Zdena už předtím zmínila, že nemohla vlastně se vyprázdnit v průběhu těch 11 hodin. Tím pádem jejím jediným společníkem jí byla teplá moč. Ano, přesně tak. Je ještě něco, co byste nám k tomu chtěla říct, paní Zdeno? Rozhodně bych vám to nikdy nepřála, protože 11 hodin v lese sama, to je hrozná hrůza. A to nejde vůbec vyndat. Do prdeli, já se tam mluví. Sakra, pomozte mi. Marně se její přátelé snažili najít. V noci běhali po lese, ale nikde Zdenu neviděli. Zdeno! Zdeno! Zdeno, kde jsi? Zachraňte mě, prosím. Zavolejte hasiče. Oh